Všechny vás tady samozřejmě vítám, že jste se přišli podívat vlastně na něco, co řeší můj problém a moje jakoby představa je, že někdo z vás tady ve sálu možná má stejný problém a že vlastně to, že já už jsem si ho vyřešil nějakým způsobem a teda dal jsem si práci, že to je trošku generičtější, takže vám to poskytne šanci si ho vyřešit, tak říkají, se mnou. Ta, neboli přede mnou tady byla krásná přednáška u Open Sourceu, Přesně to je ten důvod. Já měl problém, vy třeba ho máte taky, a můžeme se na tom společně podílet. Takže, uh, vlastně, jaký byl vůbec ten můj problém? O co jde? Jo? A já nevím, jestli jste to někdy zažili. Jo? Tady mám takovou ten klasický mým. Jste takhle na párty a říkáte si: sakra, uložil jsem ten SSH klíč, mám ho. Tyjo, nenechal jsem ho na, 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 v té virtuálce, kterou jsem pak zabil. no to samozřejmě záleží, jestli si z toho skopírovali nebo neskopírovali. Ale tyhle ty realizace, jako to, co, to že teda ty mám to, nestratil jsem ty klíče, tak samozřejmě jsou nejenom o těch fyzických klíčích, ale protože jsme ITáci, tak specificky samozřejmě myslíme o těch elektronických klíčích, o těch přístupových, kde v podstatě v IT dneska díky šifrování si necinknete, že jo, na server se nedostanete, do firmy se nedostanete, nikam se nedostanete. Takže když nemáte klíče, tak v IT co? Neexistujeme. No, takže e, vlastně, jak zajistit, že se vám tohle nikdy nestanete? Nestane, že máte takový ten klid v duši a v mysli. Tak vlastně já už, je to strašně starý, jo, opravdu, e, akorát kamarád mi vlastně Dneska psal, koukal jsem, jako tam máš přednášku. Říkám, no jasně, no pamatuju si, že ještě jako na vejšce si mi říkal, že to máš a že to přepíšeš, že se mi to líbí, že bych to rád použil. Říkám, jo, tak já jsem to už přepsal, šest let poté. Hm. Ale, bacha, už to je, jo. A jaký byly vůbec moje počáteční ale požadavky na to, o čem se tady bavíme? Prosím vás, já jsem potřeboval něco, co má jednoduché ovládání pro, to, pro, tu práci s těma klíčema. Proč jednoduchý? Protože já prostě zapomínám. Já bych jako byl rád, kdybych na jeden komand, který má help, nejlépe, protože se ani jak používat ten komand, si dokázal vygenerovat nový klíč, importovat, zpravovat to a nejlépe prostě všecko, co nejjednodušším způsobem, a abych si nemusel pamatovat hromadu hesel, abych neměl všechno zašifrovaný nějakým způsobem, ale abych prostě měl jedno centrální heslo, to je něco, co dneska je standard, že jo, určitě znáte třeba, já se tomu tady dostanu k password Store, kde máte hesla všechny pod jedním velkým hlavním heslem a to, co něco by jsem chtěl i na certifikáty samozřejmě. No a chtěl bych, aby to bylo stále k dispozici, to znamená stále se mnou prosím vás, to neznamená hlavně ne na internetu, protože to, že to je na dispozici na internetu, taky to dispozici nejenom mě, ale i vám, jo? A to samozřejmě bych o svých certifikátech nechtěl, aby byly. Zároveň aby byly zálohovaný, aby se mi právě nestalo to, že ať už nedopatřením, ztratím prostě klíčenku nebo smazáním a podobně, abych jako neměl tu panickou hrůzu, jak se teď dostanu na, na server, jestli nebudu muset obíhat ITáky, aby mě vygenerovali nějaký nový vepenkovej klíč a podobně. A to samozřejmě vede na to, že potřebuji nějaký zálohování tě, toho, co si uložím někam. Zároveň já pracuji docela na z počítačích rád používám desktopy, takže to, že mám vlastně notebook, většina lidí třeba, když má notebook, má všechno v tom notebooku. Co se stane, když ho ztratíte, nebo když máte nový? No, když ho ztratíte, tak jste v háji, když máte nový, tak migrujete, že jo. Takže dokud ho nestratíte, tak se nic nestalo. No, ale samozřejmě pro mě už jenom toto je problém, protože ten klíč mohl zůstat na počítači v práci a já ho teď nemám. Takže nemůžu pracovat z home office. Jo? takže to je, to je taky problém, který právě jsem potřeboval vyřešit si tímhle tím a zároveň jako ten nástroj jsem automaticky počítal, že nemůže být ultimátní. Prosím vás, to, že dostanu ten, to, že umí zpracovávat nějaký jako specifický věci, třeba jako OpenVPN certifikáty, SSH klíče, tak to je super, ale já prostě ve své praxi dostávám hromadu certifikátů nebo secretů a podobně od třetích stran, který prostě tam do toho programovat nebudu. Takže de facto hla, jedna hlavní feature, kterou to musí mít, je, ten nástroj musí umět spravovat prostě soubory, obecné soubory, které mu podstrčím. A e, taková jako funkcionální část je, že to musí být i zároveň nezávislý na nastavení systému, to znamená, nemůže to předpokládat, že všechno uložím jako uživatel tisíc. Prosím vás, z tohoto toho vychází jeden požadavek, který je takový dost hloupý, styním se do dneška za to, že to je tak naimplementovaný, ale používá to ExFAT File System. Z jednoduchého důvodu, protože ExFAT File Systém jak ho blbě navrhli, tak nemá uživatele a díky tomu ho mohu namontovat jako jakýkoliv uživatel s jakýmkoliv právy a vlastně ty práva určuju tím mountováním. Neurčuju ho, když to vytvářím. Tam totiž můžete narazit na to, že pak přijde k počítači, kde máte jinačí UID, namontujete ten disk třeba s exfatkou a máte smůlu. Jo? A vlastně bez ruta už se nehnete, což teda bez mountování ruta se taky většinou nehnete. Ale tak jako, udělal jsem to na face. A pak teda nenahradit pás, jo, nechtěl jsem úplně znova dělat. Tady bohužel se mi to možná trošičku povedlo, že ten pás jako částečně nahrazuju. A ta první implementace byla fakt blbá. To je ta implementace těch hromadů let zpátky a upřímně já s ní žiju do dneška. Je ta na slajdu, vidíte vlastně za, úplně začátek tohohle toho a je tam jako úplně podle mě na tom začátku opodstatněný úplně všechno, co je špatně s tím. Jo? Sice je to kratoučký, hezký, podporuje to teda jenom OpenVPN, SSH, zbytek jsem dělal ručně. A e, vlastně základní problém byl, že celý ten skript byl napsaný za hardkoděnýma UID. Takže pokud jste neměli moje dvě flašky, který teda jedna byla primární, druhá byla zálohovaná, jako ta záloha, no, tak ten skript byl vlastně k ničemu. V podstatě jste se ho museli forknout a začít ho vyvíjet si sami pro sebe. To není úplně ideální život postup. No a e, synchronizace se probí, probíhala RSyncem, což teda znamená, že vlastně skopírujete soubory. A byl to i důvod, proč jsem měl jako primární klíčenku a záložní. Všechno jsem dělal na primární a občas jsem to skopíroval RSyncem na záložní. Prosím vás, tohle je fakt naprosto hloupý. Ten skript, říká, má 200 řádek a celá ta funkcionalita byla jenom o tom, že já jsem si automatizoval něco, co mě neustále štvalo a opakovaně jsem dělal s těma fleškama, ale de facto to bylo všechno postavené nad technologiemi, který už v tom počítači jsem měl. A vlastně, abych to mohl poskytnout dál, tak jsem se rozhodl, že udělám jakoby novou implementaci, fakt jsem to kompletně celý přepsal od nuly, a která bude mít několik základních jako věcí. Bude rozšířitelná pod pomocí modulů, takže tam musí být nějaký moduly, které vám to jde přidávat nové věci. Tu synchronizaci, to už jsem věděl, že prostě tím AirSynkem to je docela dost špatný a byl bych rád, kdyby tam byla historie. No a prostě co dělá přesně tohleto? No Git. Takže já Přesně to tady uvidíte, že jako jsem nepokoušel se vymýšlet kolo, já jsem prostě vzal ten nástroj, který existuje, a jsem to poslepoval. Takže jsem vzal git a celou, to, celou vlastně tu klíčenku spravuju pomocí gitu. Je v to, vlastně v růtu toho file systému, je tam git repozitář a celý se to spravuje pomocí něho. Pak jsem potřeboval, aby to měl nějaký konfigurační soubor, protože nebudu nebudete si hardkodit přece do toho skriptu svoje vlastní UID pro ty flešky. A vlastně chtěl jsem udělat, aby ty klíče, nebo těch klíčenky, které vy můžete použít, tak se jich mohli mít kolik chcete. Jo, ať už můžete mít prostě jednu zavřenou doma v trezoru, druhou na klíčích, třetí hozenou v báglu, jo, a někdy postupně se synchronizujete a podle toho, kterou vytáhnete, tak dokonce na nich můžete jakoby vytvářet. Prostě Tohle to mě přesně poskytnul Git. Díky tomu, že on si pamatuje tu historii, tak já najednou nemusel řešit, na který klíčence jsem si klíč vytvořil. A nemusíte řešit s tou svou verzí. No a zbytek je prostě dodržet to, co mě, jak mě to sloužilo těch posledních hromadů let, až do posud, aby to bylo stále to samé. A abych jenom nemluvil takhle abstraktně, tak se pojďme vůbec podívat, jak to používat. V zásadě je to shellovský skript, bash skript stále. To, co potřebujete, je si ho naklonovat, potřebujete si ho nějak nalinkovat. Tohle to v podstatě jenom říká, že si ho prolinkujete a museli byste tam přidávat ještě argumenticky na moduly. Já to budu mít nainstalovaný v systému ale jenom prostě ukázka toho, jak to jak vlastně snadně to můžete pustit, pokud tam máte všechny ty závislosti. Ono se vám to bude řvát, že to, ty závislosti si nějaký to potřebuje. Jo, ale nahoře máte rychlost vypsaný, že to prostě potřebuje Bash, Core, Utils, Utilinux, Linux, Sudo, Exfat, Git. To jsou ty základ, ze kterého je to vybudovaný. A jak na to? Takže já jsem se rozhodl, že vám to tady prostě předvedu live, tak doufejme, že to ten nástroj mě nezradí, vzhledem k tomu, že jsem ho dopisoval na poslední chvíli tento týden. Tak USB-Key, Help, jo, činěte si, že na mě vypadne hezky, co, co to umí. Tady jsou vlastně ty operace, které vycházejí z nějakých těch modulů. A první vlastně věc, kterou budeme vůbec chtít, je vytvořit si ten náš file systém, se kterým budeme pracovat. Samozřejmě, abych tady mohl vytáhnout flešku, ale nejjednodušší pro mě bude, když použiju, použiju uh, setup a vlastně vytvořím si virtuální file systém. Takže uh, truncate, velikost 1 GB a dáme si to jako test image. A tohleto si namountuju, teda si vytvořím, uh, řekneme, já si to tady, tak, setup. tak takhle, protože to je rychlejší, než to psát a tímhle s tím já si vlastně to nahraju do systému. Zaregistruji v systému. Špatně slovo, klasika. A vlastně, když se podívám, tak teď konc budu mít tady device loop 0. Prosím vás, to je to přímo ten je to ten soubor, jenom jsem prostě řekl, hele, by the way, ten soubor považuji za device. A to, co udělám, je, že teda od teďka je to pro mě, jako kdybych tam strčil tu flešku, dám format a Lomonodev, loop 0. Sudo. Uh, se mu nelíbí. Aha. <laughs> Jak jsem říkal, že to možná <laughs> už, už, už se... Už, už už se tady něco nedaří. Oh, sakra. Takže, uh, to, co uděláme, je, já si tady vytáhnu projekt USB key, USB key, Format, tak. Uh -huh. <laughs> tak to jsem celkem nějak se mi nic nepovedlo. Line, no such file directory. Ah, sakra, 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 sakra. Tak si to předne <laughs> za že jak mi bude vycházet čas. To jsem doufal, že mi to teda bude vycházet, ale po, na poslední chvíli v změny, bohužel, ale všechno vlastně, co jsem chtěl ukázat, se jim mám na slidech, takže by nemělo být žádný problém. V zásadě ten... Co my vytvoříme, je, že si naformátujeme ten file system pomocí příkazu format toho USB key. On všechno ve spod udělá za, za vás. Jediné, co po, něm bude, po vás bude chtít, je zadat heslo pro ruta, samozřejmě, protože, ale, protože jsme použili sudo už předtím, ale hlavně pak bude chtít zadat heslo kterým budete odemykat vlastně tu klíčenku. Budete ji chtít zadat dvakrát a po třetí na potvrzení, na, ve skutečnosti je to na otevření, aby ho dokázal naformátovat a vlastně vy jste s tím mohli dál pracovat. Jak se dál vlastně s tím pracuje je, že vy musíte do konfiguračního souboru říct UID toho disku. To je to, co jsem říkal předtím, že jsem to měl zahártkoděný, tak teď už to dáme do konfiguračního souboru. A pomocí příkazu lsblk, pomočka počka, fs nebo blkid, to je jedno, si zjistíte U_ID toho vlastně nově, nově naformátovaného disku. Prosím vás, dělám to, musíme to dělat až potom, co to naformátuje. jinak to ten U_ID nemá. A tohle to pošleme do konfiguráku. Konfigurák se jmenuje jednoduše .usbkey, vlastně v homeu, a vy tam takovouhle syntaxi to pošlete. Buď to, to vemte tak, jak to je, nebo jestli znáte Bash, tak si uvědomíte, že tohleto je ve skutečnosti přidání vlastně tohoto stringu do nějakého reje, ale to je nadrámec toho, co tady dneska probíráme. No a následně už vlastně USB key, přesně načte ten konfigurák, tak už ví, s jakým devicem má pracovat a jednoduchý příkaz USB key mount dokáže namountovat ten váš vlastně file systém. Namountuje ho do specifického místa, to je, se dá změnit, ale default je lomeno media, lomeno USB key. Ten mount je vlastně nastavený tak, abyste do něho mohli přistupovat jenom vy, jakožto uživatel, který jste ho namountovali, a dobře, bohužel i root, protože ten může všechno, že jo. No a když si vylistujeme ho úplně na začátku, tak zjistíte, že tam jediný, co bude, je tečka git složka, Prostě je tam opravdu jenom založený git repozitář. Když se, byste se zeptali na uh, git status, tak by vám to řeklo, jako je to neinicializovaný git repozitář, ale existuje tady. Můžete si unmountnout ho, pak můžete odpojit tu flešku, prostě úplně klasicky a ne, některý, většina těch příkazů funguje tak, že nemusíte to mít ani mountnutý. Tady je ta ukázka, kterou jsem chtěl jako ukázat na naživo, je, že uděláte USB key mount. Můžete si tam líst USB-Key Umount, ono to se to odmountuje, takže ta git složka už by tam nebyla vidět, ale když uděláte USB-Git status, tak on to USB-Key vlastně namountuje to, pustí tam ten git status a odmountuje to. Takže automaticky vlastně uh, to umí namountovat, odmountovat jenom na tu jednotlivou operaci. Samozřejmě, když budete pouštět víc operací, tak to znamená, že pro každou tu operaci musíte zadat heslo k tomu, k té klíčence a zase odmountovat. Ale má to tu výhodu, že to nemáte nonstop přimountovaný, Jo? A když už to máme takhle hezky připravený, tak pojďme do toho nahrát teda nějaký ty klíče. Ten koncept je, že my vlastně ty klíče budeme generovat pomocí toho našeho nástroje. On to ve skutečnosti ve spodu zavolá ty standardní nástroje, na které jste zvyklí. U toho SSH, prostě SSH keygen. Jediný, co to udělá, je, že prostě ten výsledek uloží na tu flešku. Jo, opravdu zatím nehledejte nic složitýho. On to uloží na tu fatku a pak to komitne. Takže se to objeví v té historii toho gitu. A vlastně euh, najednou se ti takhle vznikne ten klíč, klíč existuje, ale je na té flešce. Co s tím? Potřebujete ho naimportovat do vašeho systému, protože tu flešku samozřejmě byste museli mít neustále připojenou. To je takový koncept toho, že já chci, aby to bylo trošku jako použitelný z mého pohledu a nemusel jsem vždycky připojovat tu flešku. Takže tam je schopnost to importovat. No a ten import je v podstatě, že vezmete SSH, vezmete to bez argumentu a řeknete mu, Dobře, já jsem si vytvořil s pomočka, pomočka N ten, testova, ten klíč test a bez argumentu se naimportuje. No a on opravdu vezme ten klíč a jenom ho regulérně nakopíruje do o, složky tečka .ssh, kde se standardně ukládají ssh klíče. Jo, de facto, když si nad tím zamyslíte, není to žádný překvapení. A... Jsou tam příkazy jako vylistuj mi, který mám klíče, řekni mi k tomu, jaký to má komentář a tak. Takže si jakoby dlouhodobě můžete, když si to dobře okomentujete, tak si můžete zpravovat, co to jsou za, za klíče, proč jste je generovali, pak můžete mít prostě třeba pro různé organizace, jo, jedno zaměstnání, vaše domácí servery a podobně, takže můžete mít SSH klíče různý a můžete vlastně používat všechny paralelně. No a když prostě potřebujete, tak vytáhnete flešku, importujete si to, no a kdybyste, nedej bože, si řekli, no tak teď už ten klíč nepotřebuju, tak ho můžete z toho počítače i smazat. A nemusíte se bát, že se o něco přišli. Proč? No je to stále furt na té flašce. No a co se stane, když ztratíme tu flašku? No to se jsem původně říkal, že potřebuju zálohu. No a jak to na tu zálohu dostaneme? Samozřejmě nic složitýho, ten nástroj to je na to připravený. Jediné, co musíme udělat, je, že si teda naformátujeme druhý disk, další disk, takže potřebujete mít třeba dvě nezávislé flešky a tohleto vlastně si vezmete na formát IT, úplně stejně jako tu první. Oni se jako vzájemně neznají, vy je seznámíte až tím, že je se synchronizujete a jediné, co potřebujete je opravdu přidat zase do toho RE těch UID keys ten nový UID a teď už cítíte, že můžete mít klidně těch flešek jako 3, 4, 5, 6, kolik chcete, je to na vás. A příkaz vlastně usb key se synchronizuje, že se podívá na všechny ty uh, file systémy nebo všechny ty device, které který tam máte nakonfigurovaný, ty UID pro ně, namountuje a vlastně ty stromy zmeržuje dohromady. Jo, takže opravdu se vezme Git, vzájemně se představějí, vzájemně si řeknou jako remoty a promerčuje se to. Díky tomu vlastně bez ohledu na to, kterou flešku vezmete a vytvoříte na tom vlastně nový ten nějaký uh, certifikát, třeba ten SSHčkový klíč, tak uh, vlastně ho takhle zmigrujete na všechny ty flešky, všechno to má stejnou historii po této operaci a jediné, co vidíte z vašeho pohledu uživatele, je, že vám to řekne prostě sleduju mástra, sleduju mástra, sleduju mástra, sleduju mástra, sleduju mástra. Jo? A to je všechno pro každý ten disk. No a de facto v tenhle ten moment, ono to zase ty všechny disky, kromě toho hlavního, prvního, který měl doteďka namountovaný, zase odmountuje a řekne výborně, je to celý. No a když vy byste takhle vytrhli tu flešku, která, na kterou jste to udělali na začátku, tak můžete klidně pracovat s tou druhou, to není problém. A pak to zase se synchronizujete na tu první. Zase kouzlo gitu, že nám to vlastně dává úplně zadarmo. A e když bych je popošel dál, jenom v rychlosti, ať uh, máte představu, co to všechno umí, tak uh, to neumí jenom samozřejmě SSH. -čko, jo, pro mě nejdůležitější SSHčko, SSH ale by the way potřebuji taky Synthsving, který používám. Tedy jsem to teďka tak jako zpravoval tam na ručo. Prostě jsem si to nechal vygenerovat Synthsvingem, ty klíče, nakopíroval to tam, nějak jsem to tam prostě přerovnával ručně, jo, překopíroval tím RSyncem. No ale tohle to mě umožňuje, že vlastně úplně stejně, jak spravuji, se se klíče, tak můžu spravovat Syncfingové device. Zase vygeneruju ten certifikát, nebo v tomto případě je to opravdu certifikát pro ten device pomocí toho nástroje USB key. Můžete se, zase tam je ukázka, že když ho vygenerujete, tak ono to skutečně vytvoří nějaký soubory na té flešce. A můžete vlastně si je naimportovat, to dělá chytristiku, že ty vlastně ten klíč umístí do klasické cesty, kde to SynSync očekává, což je config SynSync key. A následně u toho SynSync vlastně je jakoby veřejná na hash toho klíče, nebo fingerprint toho klíče, který se používá, aby se vzájemně ty vlastně nody v tom SynSync představili, Takže vy ještě potřebujete vědět tohleto od něj. No a to vám samozřejmě ten nástroj USB key dá taky. Takže vy de facto, když pro, takhle si na tom nástroji na, tím, na tím nástrojem nagenerujete všechny ty klíče a pak si stáhnete všechny tyhle ty fingerprinty, tak můžete tu síť postavit a můžete ji postavit od nuly. Standardně se Simfink postaví tak, že máte jeden centrální server a všechno do něj připojíte. Když snažíte ten centrální server, tak se všechny ty nody sice znají, ale už jako znova se vrátit k tomu, že ten jeden centrální traducer funguje správně, je fakt složitý. Jo, zatímco když jako to vlastně těch nespravujete těch, těch, tím stranem, ale spravujete to tím přes tu USB key, tak se toho co problému úplně bavíte. Prostě znova postavíte celou tu síť, nezávisle na tom, jak to ten Synthink nějak dělá. Podobně vlastně si zkouším hrát s Vargardem, takže jsem vytvořil i plugin pro Vargard. Nemůžu říct, že bych ho úplně deploynul, Jo, spíš to je takový hraní, ale už jsem to tam přidal taky, protože to bylo strašně jednoduchý, kde zase vygenerujete klíč pro device, tam zase taky je veřejná část, jo, ono, velká část toho je vlastně stejná. A umožňuje vám to, tady je ukázka, jak si dát privátní, secure a vlastně tu, to poslední, co tam je s tím Gčkem, home, ve Vargardu vlastně můžete mít jak, jako jakýsi introducer, kde vy si mezi těma uh, jednotlivými noudama vytváříte pocít. A to je klíč, který přesně tohleto dělá. To je pressure klíč, který vy nakopírujete na všechny a oni díky tomu se poznají, že teda jsou ze stejné sítě. A tohleto de facto zase všechno vygenerujete na USB key. No a potom, co jste to vygenerovali, tak to prostě jen na těch jednotlivých zařízeních naimportujete, naimportujete ty veřejné části, všechno si to vlastně je představený, všechny ty klíče jsou připravené, odpojíte USB key, všechno je krásný. A něco, co mě teda upřímně trvalo strašně dlouhou dobu tam dostat, ne, že by to bylo extra složitý, spíš jsem se k tomu furt nemohl dokopat, je mít tam CAčko. Jo, protože všimněte si, že všechno to předchozí bylo, že víceméně SSH, SSH keygen, ulož mi to, dejme ho, výborně. Prostě je to uložení nějakých jako certifikátů, které už jsou vygenerované. To, ta OpenVPN potřebuje, abyste ji měli dobře zpravovat, tak potřebuje skutečně CA. -čko. A aby to CA vlastně fungovalo dobře, tak by mělo být i správně nakonfigurovaný. Já se vám přiznám, já jsem tohleto dopsal někdy před čerejšky. A ještě jsem neměl čas ten certifikát nasadit. <laughs> Takže schválně uvidíme, jestli někdo z vás si s tím začne hrát, tak mi začne hlásit problémy s, těma, s tím certifikační autoritou. Páč je možný, že jsem tam někde něco hůř nastavil a OpenVPNka začne hlásit warningy pro nižší bezpečnost. A nebo něco takového. Je to v podstatě proof of concept toho, jak to CAčko funguje, a už to dává certifikáty, zpravuje to CAčko, umí to revokovat certifikáty. Takže de facto uh, takové jako proof of concept toho, jak zpravovat tu VPNku na tom USB-ký, uh, tam je už. A tohle to je něco, co už bylo v té i staré verzi. To, co je tady nový, je, že uh, vlastně ty parametry toho ty certifikační autority a ta certifikační autorita se vám tady vygeneruje automaticky. Jestli někdo znáte EasyRSA, což předpokládám, že jo, koukejte si na to jako na EasyRSA. Tak, a poslední taková jako, ne že úplně poslední, ale jedna věc, teda, o které jsem se ještě nezmínil, na kterou bych si dovolil říci, že jsem pišnej v tom usb key, je, že já jsem tam teda chtěl nakonec i odzálohovat ten Password Store. To jsou ty moje vlastně hesla, jestli to nikdo neznáte. Tak je to projekt, taky napsaný v beši, který vlastně bere hesla, zašifruje pomocí GPG a umožní vám vlastně si následně vyčíst zpátky do clipboardy, tu můžete vložit tím pádem to heslo třeba do prohlížeče nebo kamkoliv jinam a zase po nějakém čase automaticky ono se to smaže z té clipboardy, takže de facto máte centrálně zpravovaný hesla, nemůžete přijít o, ten přístupu, o ty přístupy, protože to byste si museli smazit ten password store a Výhoda je, že to má historii zase, protože je to v Gitu. Jak jsem říkal, že jako jsem to úplně nenahradil, tak samozřejmě vy můžete nahrávat do toho i soubory. A není to úplně příjemný. Ale můj cíl nebylo tím pádem teď to vzít a nahrát to do svýho jako čistě soubory. Já jsem chtěl, aby ten Password Store se jako zameržoval vlastně dohromady s tím mým stromem. Proč jsem tohleto chtěl je z toho důvodu, že on Git má kom, jakousi funkcionalitu pro submoduly a podstromy, které další Git repozitáře, které jsou pod sebou. A tím pádem on interpretuje Git repozitáře, které mu tam nakopírujete specifickým způsobem. A úplně dobře to nefunguje. A je to takový jako komplikovaný. Nechci zabíhat do detailů, ale ten majstřeštěch tady je, je, že vlastně já vezmu ten uh, gitový strom můj, vezmu ten gitový strom toho password Storeu, Zmerduju je, jo, udělám, že vlastně ty soubory se zamerdují skrytě, to znamená, že do toho hlavního stromu se žádný z těch souborů nedostane, ale ty historie se spojí. Ta magie toho gitu je, že vlastně v momentě, kdy se vám spojí ty historie, tak vy se můžete vrátit na ten commit, kde máte tu kompletní strom těch hesel a to si můžete vyčekautovat zpátky do toho Password Store. A an, jakoby. Pod tím vším je to přesně to, co umí USB key. A skutečně to použití je natolik jednoduchý, že když máte teda vytvořený password store ve vašem homeu, máte ten pass nainstalovaný, tak stačí říct USB key pass, pomlčka U jakožto update a on prostě vezme ten password store, zameržuje ho do toho stromu, který vlastně máte na té flešce a to je všechno ten tam je z toho důvodu abych ukázal, že i když se to zamerčovalo, tak vlastně ty soubory toho password Storu nejsou vidět. Jo, password store standardně má hromadu složek tam v tom repozitáři a soubory, které jsou název.pass. Vidíte, že tam nic takového není a kdybych si to těsně před prezentací nerozbil, tak bych vám ukázal i jak se hezky vlastně ty historie spojejí a pokračuje to dál. A USB key samozřejmě zpátky najít to rozdělení a tím pádem vám řekne, tohle ten commit, když si vyčekautuješ, tak si dostaneš na ten password store. Díky tomu to jde i vlastně zpátky, když si ten password co smažete, tak si ho můžete, je tam jiný příkaz, kdy uděláte vlastně i bez argumentu, uděláte jen USB pass, tak ono vám to naimportuje, ten password store, vlastně z té flashky zpátky do vašeho počítače. Speciálně je tohle boží, že vlastně nemusíte duplikovat ty počítače, když si nainstalujete nový, vy prostě vezmete tu flešku a kompletně všechno, co potřebujete, si tam nasídujete. No a poslední věc, kterou já teda potřebuju, jsou je GPG klíč. V podstatě potřebuju, aby ten GPG klíč, který já standardně si tam dávám, který by the way používám i na ten password store, tak abych se ho naimportoval. A zase, jak říkám, mým cílem je, Abych nemusel od začátku to kopírovat z jiného počítače. Všechno si to natáhnu z té flashky, protože to všechno je na té flashce. No a takže jsem musel napsat i nějaký plugin pro GPG, který umí vlastně vzít ten klíč, vyexportovat ho na tu flashku. Všimněte si, že zase LS Media usb key, GPG a voilà, je tam nějaký soubor. Tenhle ten soubor se může zpátky naimportovat. Jo, fakt takhle vlastně hezky a takhle jsme si vlastně prošli všechno, co to de facto umí. Ale aby jsem jako k vám byl úplně upřímný, abyste i hned teď jako nešli a neřekli si, to je dobrý nástroj, tohle všechno to umí, můžete umět i víc, když mi řeknete, co chcete a já na to budu mít čas, přece jenom 6 let jsem se dokopával k tomuto dodělat. Ale důležitý, co tady je, je si říct něco o bezpečnosti toho řešení. Protože Samozřejmě je to bezpečnější, než když si heslo napíšete na monitor, to asi se mnou souhlasíte. Je to bezpečnější, než když na každý počítač prostě uh, si jako ten certifikát nebo ten uh, OpenVPN klíč nějak nakopírujete přes web, jo? že ho nahrajete někam na veřejné úložiště. Prostě šílený, jo? Proč by, jako prostě to rovnou tu bezpečnost můžete zahodit. Jo? Je to furt bezpečnější, než když to uložíte na nezašifrovanou flešku. To se mnou souhlasíte. Jo? Ale když to porovnáte s klíčenkama, které jsou bezpečnostní, které nevydávají ty klíče, to znamená, že oni jsou vlastně součástí toho vlastně procesu, toho podpisu, tak tohle to samozřejmě není ono. Jo? Musíte být jako musí vám být jasný, že díky tomu, že to je jenom file system, na kterým jsou uloženy nějaký certifikáty, a ještě navíc kvůli mému požadavku, že já jsem blbej a nepamatuju si hesla, když je nepoužívám déle než měsíc, tak vlastně všechny ty certifikáty jsou nešifrované. To je v podstatě, protože kdyby jsem se si stáhnul klíč, který jsem rok nepoužíval a on měl heslo, tak toho rovnou můžu smazat. <laughs> to je v koncích, to si nespomenu, prostě <laughs> vlastně to nejde. Takže vlastně problém je, že tam jsou opravdu nešifrované hesla a v momentě, kdy vy to namountujete, tak tomu má přístup jakýkoliv program, který běží vlastně pod vaším uživatelem. Je to daný tím, jak to funguje. A zároveň standardně si ty hesla kopírují tak, jak přijdou. Jo, jedna z takových jako vylepšení, na kterých jsem jako přemýšlel, je, že by se vás to při importu rovnou zeptalo a nechcete ten SSHčkový klíč jako dát mu pass, passphrase. Tohle to tam třeba časem přidám, ale de facto ta bezpečnost je opravdu daná tím, že věříte svým PC. Prostě pokud chcete opravdu nějakou vyšší bezpečnost, doporučuji jít do bezpečnostních klíčenek. Výhoda tohoto toho je samozřejmě, že tam můžete uložit certifikáty, které na ty bezpečnostní klíčenky neuložíte. A to, že je to všechno pod jedním heslem, můžete to považovat jako za bezpečnostní dílu taky. Moje výhoda je, že já o ty certifikáty nepřijdu. Pro vás, celý tohleto je za účelem, abych já osobně aspoň byl trošku pokrytej, trochu to bylo bezpečný, ale zároveň jsem se nestřelil dlouhou době do nohy. A je to i důvod, proč prostě třeba ty open certifikáty v základu jsou prostě na 50 let. Toho já se nedožiju, že to vyprší. <laughs> ano, je to, je to, blbě, protože to znamená, že když někde ztratíte přístup nebo někde vám zůstane vyset certifikát, tak je prostě platný 50 let. Nebo další 48, který jste jako dva roky někde fungoval a pak další 48 let je platný. Ale prostě není to good practice a proto to tady říkám, ale pro to osobní použití je to, to, fakt stojí za to. Proč to tady celý říkáme z toho důvodu, abyste si uvědomili, že to není úplně úžasný nástroj to i hned jít deployovat do podniku, protože já jsem si to napsal pro svoje osobní použití a pokud to plánujete používat do podniku, jsem otevřený tomu, že můžete něco mě poslat, nějaký ten patch a já ho zamerduju. můžeme tu bezpečnost vylepšit, prostě ten default je nastavený na to, co od toho potřebuju já. A tady jsem si zadal jako, že tom co jsou takový negativní krok, body, tak já jsem si sem i přidal jeden z mýho pohledu velmi pozitivní, přestože je to i důvod těch negativních. A to, že vlastně ten USB ký, ten skript, není jediná cesta, jak ty data zpřístupnit. Prosím vás, je to klasický lux, lux file systém. Když si šifrujete disky jo, jakož to root file systém nebo externí disky, to je jedno, tak je to přesně ta metoda, jak je tohleto zašifrovaný. Jenom je to hezky zabalený. A některé vlastně operační systémy, Linuxový, když tam strčíte flešku s tímhle tím, tak ono vám automaticky na vás vyběhne prompta, hele, je to šifrovaný file systém, zadej mi heslo. Vy mu zadáte heslo, a ono se to odemkne. Žádný USB-ký nepotřebujete. To USB-ký skutečně uh, je jenom proto, abyste vlastně do toho přidali ty klíče, spravovali nějak systematicky k ten git, anebo když to funkcionalitu nemáte, tak aby se to skutečně namontovali. A závěrem, co chci říct, je, že teda z těch 200 řádek to narostlo jenom na pouhých 15 řádek v beši. Myslím, že přede mnou tady ve vedlejší přednáškovce byla přednáška o tom, jak neprogramovat v beši. Takže já se na ní následně podívám, zjistím, jak jsem to blbě naprogramoval, jo, a zjistíme vlastně, jak to mělo být napsané správně. Ale díky tomu, že vlastně původní verze byla v Beši, používá se tam hromada externích nástrojů, jo, je to spíš opravdu jenom takový lepidlo dohromady, tak ten Beš byl prostě jasná pro mě volba. A jenom znova opakuju, že podporu to má pro, aktuálně, Jo, pro SSH, -čko, GPG, OpenVPN, Vargard, Synsphink a Password Store. A že to je uložený na šifrovaných discích pomocí Lux a ten disk je naformátovaný jako exfat. No a samozřejmě jsem otevřený možnosti přidávat další moduly nebo to jakkoliv měnit. Jo, doufám, že jako potenciálně to nemusí být jenom nástroj, který použiju já, ale že by se někomu z vás mohlo hodit taky. No a já děkuji za pozornost. Já jsem byl teda pekelně rychlej, já jsem to měl mít ukázka má. Můžu ještě, když paní jako zkusit, velmi rychle opravit ukázky. Já jsem pro. A, uh, takže pro zajímavost, kde nastala chyba, je v následující věci. Uh, já to. Jo, tak vy se chcete podívat, to je pravda. <laughs> takže. Prosím vás, tady, v tomhle místě, jsem přidal sudo, který tam nepatří. Používám NixOS a on natáhnu sudo, který není to samý sudo, jako má systémový. Musí tam být to systémový sudo. Jo? Takže když si teď tady hezky pustíme ten USB key, on se to skompiluje, pojď, pojď, tak, už to běží, dáme format, lomeno dev, loop 0, tak se mi to zeptá na rootovský heslo, hele, už to funguje, jo? Zeptá se mě to, chcete naformátovat ten disk? Ano, zadáme si nějaký hodně jednoduchý heslo, chvíličku to formátuje, generuje klíče a takovýhle věci. A teď se to zeptá, dobře, odemkni mi to. Já mu to odemknu, a už to jenom naformátuje a zavře to zpátky ten device. A máme připraveno, Uh, vidíte, že vlastně ten file system tam je, už má UID, takže já když si ho skopíruju, přidám ho do, já si tady vezmu taháček, pak si přesně nepamatuju, jak se jmenuje ta proměna, UID keys, UID keys, plus rovná se, tak, do tečka USB key, a teď, když dáme uh, USB key mount, zeptá se mě to na heslo k tomu, řekne mi to, hele, máš tam o vlomeno media USB key a média USB key. Je tam git. Jo, už je, to, už je to, vlastně, když si, ukážeme, uh, když si ukážeme ten git status, tak mi to řekne, že to nemá žádný komity. Pohoda. Pojďme si v rychlosti ukázat teda to SSHčko, zkusíme si vytvořit nový test klíč, zeptá se mě to, a jak ho komentuješ? No, tak dáme Linux Days, Enter. Jo, klasicky prožené to uh, vlastně generováním SSH keygen. Chviličku to chroupe, což si teda teď nejsem jistý, proč. <laughs> uh, tak, pojď. Jo, vím proč. <laughs> tak, je to samozřejmě po mně heslo GPG, protože já podepisuju ty gitovské komity. Tak. A teď konc v tom média USB key bude složka SSH a v ní bude test klíč Můžu to normálně teď naimportovat klasicky tím, že jenom tady dám test. Jo? nebo takhle a ono se mě to zeptá, hele, tak který chceš, jo? máš tady klíč test, kdybych ji vygeneroval víc, tak tam bude samozřejmě víc těch klíčů vypsaných, který by se mohl naimportovat. Já importovat nechci, je jenom ukázka. Tak, takže to by se měli SSH, a aby jsme si teda ukázali e, ty nejhezčí věci z mýho pohledu, tak stoprocentně si ukážeme tu synchronizaci. Takže pojďme si vytvořit e, další disk, což je, já to tady mám někde v, tak, example, a truncate, akorát, že si tu dáme teda test 2, uděláme si zase loss setup, akorát, na test 2. Jo, všimněte si, že nám tady vzniknul novej loop 1. Jak jsem říkal, potřebujeme vlastně potřebujeme jenom jedinou věc, a to je to naformátovat. Já si tady jenom změním zase projekt USB key. Format, lomeno dev, loop 1 jo, chci, dám si, dám si, stejný hesla, ale prosím vás, ty flešky můžete mít pod jinýma heslama, jo, ničemu to nevadí, jenom si prosím vás pamatujte, která je která, jo. <laughs> A e, odemkneme, zase je to zavřený, když se podíváte, tak já zase to má tady UID teď už nově, uděláme si tady echem, zase zápis do toho konfiguráku, Jediné, co tady změním, teda je, aby samozřejmě to tady připsalo a ne přepsalo. Jenom pro zajímavost. Teď to vypadá takhle, ten konfigurák. A když uděláme teď sync, tak se mi to zeptá na heslo pro ten test 2 image, protože ten test 2 image vlastně je ten, který není namontovaný, ale ten test 1 image je stále namontovaný, takže ten nepotřebuje odemykat. Tak, teď se oba dva namountujou, provede se git magie, ono to řekne výborně, je to namountovaný, sesynchronizoval jsem to na ten, na commit, se tedy říká, že se přidal SSH key test a sync process finished, když se podíváme, tak ten loop 1 skončil odmountovaný a vlastně je nepoužívaný. Když bychom teď konc udělali umount, to znamená, že i loop 0 už není namountovaný, Vyrazíme ten loop 0. Jo, loop 0. Takže, když se podíváte, tak už máme jenom loop 1. A můžeme si ho namontovat. Zase stejný heslo. Jo. A máme namontovaný loop 1. Když se podíváme do těch média, USB-Key, je tam SSH, je tam test, test To je celý. Když bychom se podívali uh, na to, tadyhle zobrazovačem tyk, tak to ukazuje prostě hezky takhle tu uh, historii. Tak a v neposlední řadě, co si ještě rozhodně ukážeme, uh, je uh, ta synchronizace s tím password storem. Jak jsem říkal, to je majstrštych podle mě. Tak je uh, pass, pomlčka A, teda U, uh, Všimněte si, že ono to jako docela rychle proběhlo, vypadá to, že se nic moc nestalo. A když se zpátky vrátíme na ten tyk, jo, tyk tak si všimněte tyhle věci. Ta historie je jakoby spojená. Jo? Takže najednou součástí toho Git repozitáře, který je na té flashce, teda na našem loopback deviceu, tak je i ta historie tady mých hesel. Všimněte si, že jsem poslední tady měnil heslo pro Pretalk na Linux Days. A všimněte si, že ve skutečnosti ten mereč nic nepřidává. Když si opravdu podíváme na tu flešku, tak tam prostě nic víc navíc není. Všechno je to ukrytý v Gitu. Ale když bych jsem si u sebe smazal Password Store a naimportoval to, tak by to v podstatě nakopírovalo zpátky tu historii tak, jak má být. No a to je v zásadě podle mě všechno. Já ještě můžu tady pustit help. A zajím, chcete, nebo máte někdo návrh, co bychom ještě zkusili? Třeba vargard. Jo, tu OpenVPNku jsme neskusili. To co jsem dopisoval na poslední chvíli. <laughs> Takže zkusme ještě tu OpenVPNku. A zase pustíme si klidně help. Ta OpenVPNka podporuje několik autory, vlastně autorit, to znamená, že můžete klidně zpravovat několik těch sad klíčů. A defaultní autorita je default. Takže já to nebudu měnit, já si nechám tu defaultní autoritu a jenom řeknu, že vytvořím server, který se bude jmenovat velice nápaditě jako server řík. Trošku to odskrodu zpátky, ono to běží docela rychle. Ono to jako první věc detekuje, že vlastně nemáte tu autoritu vygenerovanou, tak to vygeneruje tu autoritu default. On to dělá jenom pro tu defaultní autoritu. Kdybyste se náhodou utápli ve jménu autority, tak vám to řekne, hele, ta autorita neexistuje. Jo? Jenom ten default se vygeneruje automaticky. Hodí se to do komitu, vlastně komitne se to a pak se tady začne generovat vlastně ten certifikát, který se tady hezky nageneroval a zase se komitne. Jo? Když se podíváme na uh, média, usb Key, OpenVPN, Default, tak tady najednou je jakoby celá ta certifikační autorita. No a aby jsme si teda to mohli naimportovat, tak stačí server řík. Uh, dobře, jak jsem to pojmenoval? Tak, serverik. <laughs> tak, a ono to standardně neví, kam to vložit. Jo? Vy tomu byste museli dát. Uh, Koma, jako komandem říct, co to je zač. Uh, a no, koukám, že tady mám takový mikrochybičku, uh, protože uh, mi to vytvořilo tu složku toho serverik, přestože to neexistuje, ten, ten, certifikát. A vám vám vlastně takhle dá přesně to, co potřebujete na to, abyste vlastně nakonfigurovali tu vpn -ku. Dávám CAčko, to je tu certifikační autoritu, uh, certifikát, dávám váš certifikát od toho CAčka podepsaný. A dávám váš privátní klíč pro ten device. Jo? Samozřejmě jsme to vygenerovali jako pro server. Takže když vezmeme OpenSSL X509, text a nemusím, já jsem línej, Já to můžu jenom ketnout. Servřík, serverřík a server certifikát. A když se podíváme tak to, co je důležité je, že hele, není to CAčko, jo, a je to server. Jo, podle toho, tohle to vyžaduje OpenVPN, aby teda jako naskočila jakožto serverová aplikace a umožnila k sobě přístup. Když bychom chtěli vygenerovat uh, nějaký klientskej, tak dáme pomlčka N a dáme si třeba uh, klik prostě, tak, ono to vygeneruje, komitne ho to, zase ho můžeme naimportovat úplně stejným způsobem, jako předtím. A když se podíváme, tak samozřejmě pro každý z toho vznikne git commit, který přesně tohle přidává. A výhoda tohle je samozřejmě, že můžete i v tom gitu si to čistit, takže ten strom na první pohled je prázdný, ale v té historii vlastně všechny ty certifikáty jsou. Tak, a to by bylo z mé strany k nějakým ukázkám všechno. A jenom závěr jsem vlastně už dělal. Takže dá se říct, že jenom děkuji za pozornost. Doufám, že aspoň někomu z vás to přijde jako dobrý ten nástroj, že nebo mi aspoň řeknete, co se vám na něm nezdá a budu rád samozřejmě za jakýkoliv dotazy. Takže děkuji za pozornost. Děkujeme a dotazy dotazy zatím nevidím. Nikde nikdo? Prostě vyčerpává... Asi to bylo vyčerpávající zcela. A v Dobrá. Čase. Jo? Tak všechno to bylo připravené, všechny těch exemplů, že jo? No. K mrk, mrk. Já se přednáškách vždycky strašně líbí, když je živá ukázka, něco nefunguje a opraví se to, jako když to dopadne dobře. Asi si dovedete představit, že to mohlo skončit jako s tou chybou a <laughs> Autor se mohl dívat jako, no, to je chyba, ale to jo, tak no. nedopadlo, takže... Jeden no. řádek navíc, který přesně vím, kdy vzniknul, a přesně jsem si říkal, to je divný, že tam to sudo není, teď ho mám psaný v závislostech, sudo, enter, ples, commit. Takže ještě jednou děkujeme, super zábavná přednáška, Děkujeme. Jsem rád, díky moc. No a my tady zdaleka ještě nekončíme. Blíží se nám sice pátá hodina, ale čekají nás ještě dvě, tentokrát už kratší přednášky. A pokud vás zajímá kontejnerizace, virtualizace, tak bude tady něco o OpenStacku, Kubernetes. Takže srdečně vás.